Když vstoupím do letniční haly, tak prostě jsem takový zrušení, skoro jako kdybych jako závodil nebo takový jako dobrodružství. No. Tak já jsem si splnil dětský sen a udělal jsem si pilotní kurz, takže lítám na malých cessnách. Tak tohle to mě hrozně potěšilo, že jsem to dokázal a že jsem schopný prostě se sám v letadle proletět. No, už jsem tady jako teda kopilot přistával i na letišti v Praze, tak z toho jsem měl ohromný zážitek a doufám, že jednou přistanu jako velící pilot tady na letišti v Praze.